Milí priatelia, a dovolte mi, aby som vás v tejto chvíli pozval na párty. Áno, s pesničkou párty prichádzajú Standa a Lenka Kajtovi. Nech sa páči, poďte k nám. Medzera, tentokrát to je číslo 61 však. A to treba poslať na tie známe telefónne čísla 906 06 13 alebo 70 17. No, ale poďme už teraz so Standom a Lenkou Kajtovými na dobrú párty. Když je volno a když máte čas, venku zima nebo skoro mráz, karty už vás nebaví, není o co hrát, hoďte se hned do gala a přidejte se k nám, tuhle párty děláme dnes jen pro vás, tak přijďte včas, ať nesmeškáte začátek. Všichni se pobavíme, zatančíme a starosti zahodíme. Jeden každý z vás si může všechno přát, až se k ránu rozejdeme, budem vzpomínat. Vemte sebou ty, co potkáte. Začínáme přesně o 5. Nebudete litovat za ztracený čas. Doma, že jste zavřeli a přišli mezi nás. Tuhle párty děláme dnes jen pro vás, tak přijďte včas, ať nesmeškáte začátek. Všichni se pobavíme, zatančíme a starosti zahodíme. Jeden každý z vás si může všechno přát, až se k ránu rozejdeme, budem vzpomínat. Že jste přišli, to je báječné. Obavy by byly zbytečné. Nuda ta tu nehrozí, roztleskáme sál. Nikdo nám to neskazí a proto jeden dál. Tuhle párty děláme dnes jen pro vás, tak přijďte včas, ať nesmeškáte začátek. Všichni se pobavíme, zatančíme a starosti zahodíme. Jeden každý z vás si může všechno přát, rádi vám to vyplníme a tím radost neskazíme, až se k ránu rozejdeme, budem vzpomínat. Ďakujeme.